Krásné dobré ráno tady z Písku. Jak můžete vidět, zvedá se ranní mlha. A to je vždycky takový kouzelný okamžik, kdykoliv, když je mlha. A protože tak nějak se zahalí ten horizont, vy nevidíte vzdálené věci a vidíte jenom ty věci, které před váma vyvstávají. A to si myslím, že je celým symbolem toho, co, když jsem tady přijel do Písku, co se jako děje v podstatě. Jakým způsobem se linul ten večer a nějaká rozmluva se známýma, u kterých jsem spal. Tak já mám pocit, že občas je dobrý, když přijde takováhle mlha a zahalí ty věci. A my vidíme jenom ty věci, které před náma vyvstávají, protože nějakým zvláštním způsobem mi přijde, že problém téhleté doby je, že my máme ten široký rozhled toho internetu. A vlastně máme potom pocit, že vidíme celý svět v nějakých jako bodech prostě, jo. A pak třeba máme pocit, že celý svět je nějakým způsobem špatný, nebo většina lidí to má takhle prostě, jo. A často se říká, nebo včera vlastně celý tím večerem procházelo to slovíčko oni, jo. Oni. Oni udělali tohleto. Oni přemýšlejí takhle. Oni s náma dělají tohleto. A pokud přistoupíme na tuhletu hru, tak potom se není čemu divit, že se dostaneme do bodu, kdy nerozumíme druhým lidem a kdy je hodnotíme povrchně podle toho, jak projdou prostě a my si o nich něco myslíme, jsou to ty oni prostě, oni, jo. Vždycky se říká takový to kliše, jako musíme začít sami u sebe, jo, ale když si to pak člověk jako opravdu přebere, tak většinou stejně ta debata skončí, jako oni za něco můžou. A já mám pocit, že tím to celý jako vzniká prostě ten problém, jo? Že my se neustále domníváme, co ty druhý prostě, jak to mají, proč udělali tohle, proč udělali tam, proč takhle vypadají. Takže já tady potom sedím na tom mostě, povídám si nebo snídám a lidi chodí, koukají na moje boty, dívají se na mojí vizáž a z jejich pohledu je cítit, co si o mě myslí. Já jsem pro ně ty oni. Jo. A pak nedojde nikdy k tomu spojení, nedojde k tomu mostu, protože kdyby dřív takhle lidi koukali na ty oni na druhém břehu, tak by k sobě nepostavili ten most. Prostě by radši nechali tu řeku, ať je rozdělí a ať si oni žijou tak, jak chtějí a my budeme tady si žít takhle. Jo. A nikdy nedojde k tomu, aby jako lidi jsme zjistili o těch o nich, co jsou to zač, jak to mají. Protože potom z té dálky, z toho břehu, kde na ně koukáme, na druhý břeh, tak tomu nerozumíme. Domníváme se o tom, jak to mají, co dělají. Ale když postavíme ten most a vydáme se na ten druhý břeh, podívat se, jak oni to mají, rozmluvit se, tak většinou, a znáte to, když se dáte s někým do řeči a máte o něm nějaký domněnky, tak pak si řeknete, to jsem si vlastně hezky popovídal, nebo to bylo velice zajímavý, nebo ten pohled mě osvěžil. A vždycky nás to může nějakým způsobem obohatit, protože pokud uvidíme v životě vždycky jenom sami sebe a svý blízký okolí, tak se nedozvíme nikdy nic nového. Neporozumíme tomu, jak to ten druhej má a musíme se jenom vždycky domnívat. A na tom vznikají takový ty hlavní nedorozumění, ta chyba té komunikace. A ten most byla vždycky symbol té komunikace, zahájení té komunikace. Když komunikujete, tak máte potom širší obzory, víte víc věcí, něco nového se dozvíte. Když tohle neuděláte, tak vznikají ty domněnky, které potom nabydou obrovských rozměrů, které dneska jsou až svým způsobem obludný, protože pak my jsme schopni opravdu vytvořit konstrukci světa, že nás oni ovládají, že s náma oni mají nějaký plán. A ve výsledku potom zjistíte, že to je stejně souběh nějakých všech okolností a každého malého hříchu toho člověka, který se seběhne v celou tu jednu řeku a udělá to třeba celospolečenský nějaký problém. Jo, ale na to přijdem, když stavíme ty mosty, když jdeme na tu druhou stranu, zeptat se na ten druhý břeh, jak to mají. Jo. Myslím tím, že třeba často máme nenávist vůči druhým lidem, ale protože je neznáme.
a soudíme a myslíme si, že oni ve výsledku jsou nějakým způsobem prostě už od malička zlí. Ale když uděláme ten krok, to spojení, ten most a přejdeme na ten druhý břeh, tak třeba zjistíme, že ten člověk má stejnou domněnku a stejně na nás takhle nahlíží. A proto se na nás tváří třeba zle. Nebo dělá kroky, které jsou ignorantský vůči nám. A tím se celý ten problém furt násobí a kupí a kupí a kupí. A pak dochází k obrovskému nedorozumění. Takže já se domnívám, že je třeba stavět tyhle ty mosty. Je třeba jít na tu druhou stranu a je třeba rozkrývat, co jsou ty oni zač. A jestli ty oni to nemají třeba stejně jako my, jenom se jinak vyjadřujou nebo dělají kroky, kterým my nerozumíme, ale když my jim potom porozumíme, tak chápeme, proč to třeba dělají. Nebo kdo jim v životě ublížil, nebo že třeba potřebují obejmout, že nepotřebují, aby my jsme proti nim byli ještě ošklivější a zlejší, ale že potřebují třeba příjemně si promluvit a rozpustit ty domněnky. A pak tyhle břehy dva se můžou propojit a může vzniknout něco nového. Takže já jsem chtěl říct o tom, jak vznikají oni a my. A že mám pocit, že most nás může propojit. Já jsem teď tady v Písku, probudil jsem se tady teď brzo ráno. A přemýšlím, jakou zvolím další cestu. Nabízejí se mi nějaký různý varianty, ale přesto bych byl rád, jestli třeba jste někdo z okolí nebo klidně i dál a měli byste chuť se sejít, tak se ozvěte, protože tím se mi zase ukáže další cesta, kudy já mám jít. Vím, že asi možná třeba to nasměruji tady na Český Budějovice někam, anebo tam tím směrem, nevím, anebo nahoru k Orlíku, vůbec nevím. A nechám se trošku překvapit tím, kdo se mi ozve a kudy mám další cestu vyjít, co se mi vyjeví. Přátelé, přeji vám krásný den, ať jste kdekoliv. A přeju vám, ať nacházíme mosty k tím oni, aby jsme to rozpustili a z oni se stalo my. Krásný den.